Rádika ke kuželu. A jenom jedni ruce. A pojím, pojím, pojím. A tady kamenama, nějak povedeš balón a zase jdeš k žlutýmu dát bok. No, a to kolik se tady můžeš udělat, ano? Jasný, kolik máš teďka, ty? Jasný, to si počítejte dál. Jo, počítejte si dál, celou dobu to tady budete se mnou, tak si počítejte gól. Jo, se na chystaní? Nepředbíhat a chodit si pro balóny. Ať ti kluci za váma můžou jít taky, jo? Jsme ready? Jsme ready? Fakt? Jo. Tam dole ty. Jdeme. Dobře. A už můžej další, jak jim skvělý. A počítej, furt si počítej góly. Furt si počítej góly. A chodíš pro balón, když dáš gól. Ano. Počítej si góly. A já neslyším žádnou radost, když dáte gól. Oni v televizi slaví, když dávají gól. Neslaví ho. Vydělaj nějaký oslavy, nedělaj. No, tak mi ukažte nějakou oslavu. Nějakou oslavu volu vidět. Nějakou oslavu, nějaký kotol třeba nebo něco. Co oni dělají v televizi? Pojď další, pojď. Dobře. Pojď, pojď. Dobře. Kolik máš? Čtyři, výborně. Dobře. Kluci, já do druhého zástupu, jo, nekdo ještě ruka. Tak, taky. A on ještě někdo? Něco na jinýho? Tak, no. Spadne, tak už taky zakužel a vrací se, komu spadne. Komu spadne, ten malý, tak zakužel a vrací se. Tak se vrát, pojď, hraj. A můžeš ten balon nějak pohlídat těle třeba? No, ty nejde, že tam musí jít. Ano, to je to.
mu máčka, ano, a pracuju. Hojný mu máčka. Dobře, tady. No, chyt se na červené, hej. Dobře. Já si jestli to tam všiml, Franto. No, máčka, dobře. Poslední dva. To je souboj od dva. Pojď, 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 pojď. Dobře. No, ale teď musí čekat. Tak, vypadu. No, pohoď, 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 pohoď. Jo. Nebo jenom tý čas. Tak, kluci, běžte se na tý.